Milan Holandska, super atrakce, just do it. Ready, set, go, go, go! Arriba, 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 andale, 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 ole, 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 ole. Come on, come on. Takže Inversion XXL Zajzdy, Checker myslivý, Krista 0012 a nově poprvé na to jde Kamila. Můžeme jít, máme tu 3 žetony. Jdeme. Hey, come on, Holandska, super atrakce, just do it. Just do it. Jo, tak já ti to opřu takhle. Ale na kraj to sem podám, takhle. Ať to... Dobrý. Jo. Jo. Tak to... Ty, ne Kamilo, pojď sem, já chci slyšet tvoje to. Dělej. A viděla jsi ještě, jak se to protáčí? Jo. Že ono to potom pustí sedačky a ono rychle se to ještě protáčí. No, vím. Takže za okamžik Inversion XXL holandská super atrakce 90 korun. Úterý. A řekl jsem mu, ať dá i prodlouženou jízdu. Takže když budeš Blade, to zase jo. Hele, a bude zase prodloužená jízda, domluvil jsem to s ním a ať to udělá pořádně tu jízdu. Tyko je supravou. Come on, come on, jeden. Pojďte na atrakci. Tady pohodička. A do prodlouženíka si nevidím, škoda. Urgan exit short. Tino, podívej se na mě. Dobrý. No jen se podívej. Come on, step this way, just do it. Oh yeah. Okay. Okay. Yes, of course. Let's make a rain. Dobrý. Baby, I'ma take a love to the max. Mercedes, such a wild boy, no need explaining. Love for money, you ain't got to pay me. Get high, 'cause you want me, baby. Co? Čekáme, čekáme. Ano, Slávek. Já jsem si zapomněl sundat brýle. Dobrý, ono ještě volá lidi. To si tam možná dám ještě do tašky. Jo, oni se ještě lidi kupují, tak já ještě to uklidím. Radši si sundáme brejle. Ano, ticket. Zakupujte žetony. Ticket, zakupujte žetony. Jedem, jedem. Doufám, že jsem trval do správný tašky si ty brýle. A vlastně my tam máme jenom věci. Na co, že se má podívat? Na co? Na to pinko, poslouchej. A co s tím? Viděl jsem to z toho videoplay.
Ne. Já nevím, možná jo, nevím. A budeš mít zavřený oči nebo otevřený? Já nevím, mě už je... Hele, jaká byla už to. Ne, mě je otevřený, bude prdel. A bude bomba, tak co, bojíš se? Co? Ne. Ale jen nám to pověz, bude to na YouTube. Já to nepojedu. Tak pojedeme. OK. Pojedeme, yeah. Luxus. A jedem. No, on bude zavírat je. Jo, ještě tlačí, jdeme natočit. Tady. Zkusit zaprout, jestli tam sám. Tak, ale tak, teď to ti urazí hlavu, pic. Ano, Slávek zavírá. Takže Týno, jedem, jo. Už se Kamila už bojí. Ale to KF. Takže pojedeme. Tak a jedem, už se to zvedá. Je to tady, let's go, attenzione. Okay, all right, let's go. All right, a jasně. In attraction, inversion, XXL, on right. On speed, on right. A jedem. Je to tady, Kamilo, bude se, ne, že na mě, že mě pobleješ. Já jsem ti říkal, že jdeš teď vedle mě, jo. Takže se no tak. Uvidíme, no. Ta byla dobrá. No, ale pořádně žuji, jo. A jedem, jedem, let's go. Attenzione. Vezmu ty ručičky a jedem. Hned se nahoru a jedem! Tak celka bylo dobrý, zatím. To bude horší ještě, jedem! Jo! Za chvilku se bude protáčet celý. A jedem. A Týno, jo. A teď vy. Jedem. A co, Kami? Dobrý. Kámo. Dobrý, co? Mě spadnou boty za chvíli. Že mi za chvilku spadnou boty. Jo, Kamile, spadnou boty. No jo, tak ne. Tak si je nějak držet sebe ty nohy. Nebo už je nenajdeš ty boty. No tam už po nožkách bych jich nechtěla. Jedem! Nejlepší holandská superatrakce. Ne, oni jí prej spadnou, hele, prej spadnou boty. A můj šátek. A to budeš ty prodloužená, jako jo. Tak to se zvedeme, jak to udrží. A jedem, teď maximum. Woo!
jinak dobrý, ne? Jo, ale moje boty. Jo, ty boty. Woo! Zvedou. Tak, a teď bude ještě prodloužená. Let's go, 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 go! Speed, let's go, go, go! Tak a bude prodloužená, připrav se. A to je tračný. Tak si je schod teď, ty boty. Schod si je teď, vyzuj si je. To je dobrý. Připrav se, jedem, pojedem. A to je to prodlouženě stejně dlouho. A jedem. Je to prodlouženě stejně dlouho. Co? Ta prodloužená. No, je dlouho, no. Proto jsem ti říkal, že jsi to boty. A bude to prodlouženě stejně? Ne, je to o něco kratší. A je tu konec, konec jízdy. To byl Inversion XXL Ride. Attraction. Tak co? Hele, Kamile, nespadly boty, tak je to dobrý. Dobrý, pohoda. Teď se připrav, teď tě bude lepit. Hey, come on, step this way, just do it, oh yeah. Dick. Dick. Já to dělám s odbina. Aspoň teď to bude držet líp. Tak to byl Inversion XXL. Už se otvíráme, už se otvíráme. Tak a kam mladé blej? Hey, come on, get to do this now for the next ride. Just do it. Hey, come on. Sešla svý jste ještě jednou, jo? Co? Sešla svý jste ještě jednou, jo? Jo, Kamila. No. Děkuju za brýle. Takže pocity z toho jaký? Supravý. Jo. Je to lepší i než Sound Machine nebo horší? Co je lepší, Sound Machine nebo Inversion? Já nevím, co to je. Co? No to je ta hvězda, támhleta. Jo, tak to jo, to jsem to. Počkej, co je lepší teda? Tohle to. Super, Inversion 1-0. Lína, ty? Samozřejmě. 2-0 a já 3-0, takže nechápu, jak Sound Machine může být lepší. Takže to byl Inversion XXL. $90. Plus
plus nálepka zdarma. I did it in version XXL.